Dobrý večer, vážení diváci. Já jsem se do přípravky baletu Národní divadla nedostal náhodou. Moji oba rodiče byli dlouholetí členové baletu Národní divadla, já jsem byl takové hyperaktivní dítě a od malička jsem rád tancoval, takže se to tak nabízelo, takže jsem začal v přípravce a musím říct, že já na to strašně rád vzpomínám, protože pro mě to bylo samozřejmě bezstarostné dětství a my jsme tenkrát účinkovali v představeních baletu Národní divadla a v televizi a tak dále. Takže já jsem tam vlastně nabyl moje první jevištní zkušenosti a já strašně z lásku vzpomínám paní profesorku Šprislovou a paní profesorku Sobotkovou, kterou bych také rád pozdravil a popřál jí k jejímu jubileu. A mě to dalo takovou vášeň pro tanec. Já jsem tam poprvé zažil takovou tu radost z tancování, kterou doufám a snažím se to udržet do dneška. Mnoho z nás potom bylo studenty na taneční konzervatoři a i dál jsme se potkávali například s Bárou Pohodkou, jsme potom tancovali představení tady v Mnichově a tak. A myslím, že paní profesorky by na nás byly pyšné. A na závěr já bych chtěl popřát baletní přípravce hlavně mnoho dalších talentů a aby to tak dál fungovalo a až bude slavit sté a 120. výročí, tak aby tady možná seděl někdo jiný z nové generace a mohl říct to samé nebo ještě něco lepšího, že to bylo tak krásné a že na to vzpomíná s láskou. Takže vám přeji ještě hezký večer a mnoho krásných zážitků.